Barbiken, předseda dělového klubu. Kapitán Nicole. Michel Ardan. A já kdo jsem? Jsem Cyrano. Cyrano z Bergerac, básník. Co zůstává mi ovšem hádankou, je tvé jméno. A odkud se tu bereš? Z Venuše? Z Marsu? Z Jupitera snad? Soudě dle kostýmu je na měsíci dom. Pánové, nefalšovaný a pravý měsíčňan. Jsem mezi nás. Ať plnou číší vína oslavit můžeme tuto chvíli chvil. Téhleté krajině zakleté do mrazu a tiché jako popel. Tady se čeká na setkanou celé staletí. Baron! Slavný baron Prášil. Je z mého rodu také dobrodruh. Síla, která ho žene vzhůru ke hvězdám, je fantazie. A to je můj vkus. Baron Prášil, přátelé, se cítí polichocem. To, že smí jako první pohár pozvednout, na zdraví prvního měsíčňana. Na nová setkání. Náš nejnovější přítel z toho mnoho nemá. Jeho rty nedotkli se vína. Ať tedy si jme přilbu. Co když nemůže? A nebo ještě hůře? Co když nezná víno? Ta obava mě, příteli, přivádí na myšlenku. Hleďte. Stará, dobrá země. Což nemá právo potěšit se též z našeho úžasného objevu? Já se tam vydám. Hned. A okamžitě. A měsíčněna vezmu hezky sebou. Ať pozná, kterak žijeme. Ať uvidí, kterak se oblékáme. Ať také pocítí, co je to láska. Jak milujeme. Ať vůbec pozná chuť a vůni dobrodružství. Ať pozná měsíčňan, co je žít na zemi. Nuže, přátelé, vzhůru za novým dobrodružstvím. Mé podivuhodné cestování s měsíčňanem právě začíná. Když se můj nový přítel konečně převlékl, vyhlížel ten tvor docela lidsky. Skoro jako člověk. Skoro. Měl prazvláštní jméno. Toník nebo tak nějak. Ledacos bylo na něm docela sympatické. Bohužel v jeho povaze bylo cosi školomeckého. Tak třeba už pouhá existence mého, přiznávám trochu neobvyklého plavidla, byla mu zřejmě proti mysli. Zkrátka podivín. Pořád něco pletl o jakési vědě a o jakési technice. Musím jednou provždy zdůraznit, že mne takové malichernosti vůbec nezajímají, příteli z měsíce. Ale já nejsem z měsíce, já jsem ze země. Vyloučeno. Proč vyloučeno? Nikdy jsem vás tam neviděl. Hele, první poselství blížící se zemi. Tak to je ten váš svět. Čarodějnice. Ano, ale nejsou podivuhodné. Víte, když já na kouzla moc nedám. Tamhle tají také už moc nevěří.
a pojistila se tou vaší vědou. A tam dole, tam už se létá úplně po vašem. Přesně podle zákonů vědy. Bospor, zlatý roh. Přistaneme rovnou pod okny sultánova paláce. Tak to oslovím velkého sultána. Melodické, ale málo srozumitelné. Řeč vyšší diplomacie. Proč jsem se rozhodl přistát právě v Turecku? No vždyť je to země půl měsíce. Nepochyboval jsem, že můj měsíčňan ocení toto malé taktní gesto. Nikdo by nevěřil, že tato skromná pracovna je srdcem i mozkem veleříše. Ale bylo tomu tak. Právě zde se neúnavně obíral vladařskými povinnostmi veliký sultán. Byl jsem si jist, že jeho ušlechtilou tvář osvítí záblesk úžasu, až mu předvedu skutečného živého měsíčňana. Jsem se v té nádheře jako doma. No ať vidí měsíční mládeneček, jak si my pozemšťané pěkně bydlíme. Jsem vás představil. Bojí se o trůn. Omluvil jsem vás. Vy nevíte, co je to trůn. Trůn je prostě trůn. Nepřihlížujte se. Se to promazat. Podívejte se. Hrajete si s ohněm.
že dnešní audience je skončena. A byla zajata piráty, kteří mne podle svého zvyku prodali sultánovi. Viděla jsem vás včera. Jste opravdový rytíř. Nebojíte se ani strašného sultána. To mi vnuklo myšlenku, abych se obrátila na vás s prosbou o své vysvobození. Jste má jediná naděje a já jsem vaše princezna Bianca di Castelnuovo. Obrací se na vás. Gratuluji. Drží tu proti její vůli. Co pak je to možné? Takové bezpráví? Půjdu za sultánem. Za sultánem? Vy jste spadl z měsíce. Jedině únos. Únos podle všech pravidel. To je také násilí. Žádné násilí, to je umění. Umění získat paní svého srdce. Opravdový rytíř neužívá nikdy prostředků mírnějších, než je meč, dýka, provaz. Dnešní noci obrátíme palác na ruby. Káčery vyhubíme taky. Potoky krve, přísahy, požáry, to je ta pravá scenerie pro drama lásky. Naše cesta za prvním dobrodružstvím nebyla příliš pohodlná. Mně to ovšem nevadilo. Za to měsíčňanci počínal mnohem hůře než naši náměsíčníci. A tenhle nemotora chtěl zachraňovat princezny. Hvízdáte jako kluk. A co mám dělat? Více jako muž. Pomůže to? Ne, ale sluší se to. V lásce nehvízdáme, v lásce bojujeme. V lásce... V lásce se vznášíme.
Davida, jak se nám ten měsíčňánek vybarvil. Pravda, nepočínal si zrovna špatně. Ale copak jsem rozsekal 10 000 bašibozuků jenom proto, aby mi vyfoukl před nosem sladkou odměnu mého vítězství? Nevadí, holobrátku. Až vstoupí na kolbiště lásky baron Prášil, on už ti spadne hřebínek.
turčíni běsnili jako ďáblové a nepochybují, že jejich zuřivost naháněla princezně i měsíčňanovi husí kůži. Mně ovšem tato hra nahoněnou nemohla příliš vzrušit. Měl jsem však o princeznu jinou starost. Viděl jsem, že krása benátské růže fatálně vábí měsíc. A co horšího, že mu sama podléhá. Ne, ten bledý svůdce jí nesmí uloupit mému světu. A jakože jsem baron prášil, také jí neuloupí. Tři noci trval ten pekelný hon. Cesta za námi doslova zbělela kostrami uštvaných koní a mrchožrouti slavili odporné posvícení. Můj přítel, oceán. Jaký to nádherný pohled. A ta loď? Není turecká? Holandská loď, naložená tureckým tabákem. Obchodní koráb. Výborně. Vezme nás na palubu a do Benátek. Ohé! Ohé! Je to marné, neslyší nás. Jsou už daleko na moři. Musíme je dohodit. Oh, pardon. Baron prášil. Koně a dva muži. Třetí muž je dáma. Člun na bodu, kabinu pro dámu, seno pro koně a burgundské pro pány. Na šťastnou plavbu do Benátek. A nyní, přátelé, dovolte, abych vám nabídl to nejvzácnější, co tu mám. Garz
Zodiac? Drama Basma. Džama? La Rokijech. La Rokijech. Nebesa. Už je to tady. Co to má znamenat, barone? Snad jste neuloupil sultánovi poklad. Jen perlu. Jedinou, ale tu nejvzácnější. 1427 kanonů přímo na nás. A budou střílet a já to věděl. A můj tabák budou kouřit žraloci. Kapitán zapomněl, že je na palubě muž, který si ví vždycky rady. Zatímco se náš koráb halil do tabákových závojů, kleště tureckého loďstva se počaly svírat smrtonosným stiskem. 500 kanonů mířilo na nás zleva, 500 kanonů zprava. Jeden slavný admirál zleva, jeden slavný admirál zprava. Když turecký tabák učinil naši loď neviditelnou tureckým očím, admirál Hassan dal zbrklý povel k palbě. Veliký eunuch nemohl ovšem zůstat pozadu. Chtěl dokázat, že je celý muž, a proto se bez váhání vrhl do boje. Jak vidíte, byl jsem to vlastně já, kdo řídil tuto kolosální bitvu. Páni Turci se vzájemně rozstříleli na cucky a můj pověstný důvtip slavil triumfální vítězství. Pravda, několik zbloudilých kulí sice potopilo naši loď, ale to se dalo čekat. Konečně od čeho tady byly záchranné čluny? Když se pak zvedla opona čpavého dýmu, spatřili jsme učiněné jeviště zkázy, jehož kulisami byly žalostné trosky truhdy tak velkolepého loďstva. Závěrečné jednání této tragedie náleželo již jen dvěma aktérům. Byli to oba admirálové, kteří sehráli svou roli opravdu s citem. Bravo, hrdinové! Neměl jsem nic proti tomu, že jsme se zachránili na dvou člunech. V jednom z nich seděl kapitán s Toníkem, ve druhém moje maličkost s princeznou. Přikvačila noc a když vyšel měsíc, byl jsem na té slané vodě s princeznou sám.
toníku v člunce ztratil. Barone, jsou na měsíci zamilovaní. Měsíc, má milá. Je těleso povahy záhadné. Je celý pokrytý stříbrnými konvalinkami, které neustále jemňonce zvoní. Hezky si to malovala. Hrom do měsíčňana. Stále na něj myslí. Kdyby jen tušila, že pravá tvářnost měsíce je právě tak suchopárná jako jeho obyvatel. Škoda, že nechápe můj zázračný svět. Nás jako malinu. Její břicho toť laguna rozlehlejší jezera Ženevského. Světelným zdrojem byly zde lucerny lodí a vraků, které ta obluda spolkla již před dávnými lety. Opravdu krásné vyhlídky. Větrání tu nebylo právě nejlepší, a proto jsem princeznu nechal raději spát. Jsem baron Prášil. My vás rádi uvítáme pod naší střechu. Račte vstoupit, vzácní hosté. Má přítomnost na palubě, jak pádný to důvod k oslavám. Ubozí trosečníci jim ochotně věnovali poslední zbytky svých tekutých zásob. Poznal jsem, že pod jejich kosmatou hrudí bije zlaté srdce.
Byl to věru přetěžký úkol vysvětlit této ušlechtilé a přejemnilé bytosti, že jsme uvězněni v žaludku velryby. Musím ale přiznat, že cestovat 20 000 mil pod mořem a po boku krásky bylo pro mne vítaným dobrodružstvím. Potvůrka s námi zbrousila hezký kus světa. Nejdřív si to zamířila k severnímu moři. A při potulce v říši věčného ledu podplula s námi jen tak mimochodem severní pól. To jsme poznali bezpečně, protože se v rybí temnici ochladilo po čertech citelně. Naše velryba byla neúnavný cestovatel. Prosmejčila s námi všechna moře světa. Rudé moře. Žluté moře. Černé moře. Jak bystrý to úsudek a jak hluboké zeměpisné znalosti. Co bychom si počali bez našeho admirála? Když jsme však jednou vepluli do kalných vod, jeho ostrovtip zklamal. Můj ovšem nikdy. Ta cesta nemá konce. Bouře. Naštěstí jsme obloženi tunami velrybího tuku. Jen si bouři, oceáne, jen si duj. U všech čertů, princezno, žádná bouře. 16 liberky. Víte, co to znamená? Slyšíte děla? Blížíme se k civilizovaným břehům naší drahé Evropy. Plachá velryba se pošetile obrátila zády k vymoženostem naší civilizace. Tím lépe. Aspoň budu mít dost času, abych vystrnadil měsíčněna z princeznina srdéčka. Jak se vám líbím, kapitáne? Thank you.
Myslím, že je nejvyšší čas převléknout se do cestovního kostýmu. Tančíte jako Vánek. To podlaha se mnou tančí. A co já? Vy také. My rádi vám budeme navždy oporou. Jsme zachráněni, přistáli jsme. Velryba zakotvila! Jsem na suchu a končím tady. Dole na ostrově vládne bláznovství. Slyšíte? Pekelný kotel roztopil na lodi. Ten čaroděj, ten měsíčňan. Toník? Sejděte k zátoce a uvidíte. Chce pohánět loď párou. Jak bláhové je srdce ženy. Stačilo, aby zaslechla to směšné jméno Toník a rázem zapomněla na krásné chvíle po mém boku. Pochopil jsem, že námaha uplynulých týdnů přišla na zmar. Kde to jsem? Jste u mne. Můj parník. Jediný šroubek scházel a byl by se zrodil parník o 100 let dřív. Jen mít ten šroubek. Jediný šroubek, chápete?
Já tomu chlapci rozuměl. I on chtěl být baronem Prášilem. Cestovat lodí, kterou pohání pár mordě, k takovému nesmyslu patří pěkná porce fantazie. Jenže když dva dělají totéž, není to totéž. Mám rád divoké kousky, ale u všech všudy řídím se vždy pravidlem držet se země a nelétat někde v oblacích. Ten vzdušný výlet se mě docela zamlouval, ale tu mi bleskla hlavou hrozná myšlenka. Vždyť jsem zanechal princeznu na pospas tomu měsíčnímu fantastovi. Rychle zpět, a to nejkratší cestou. Nebesa, sotva jsem smočil rty. Přál bych vám tu rozkoš. Bylo to víno. Moře pravého mělnického a řádně chlazeného. Proč jen tu nebyla Bianka? Jistě by trochu žárlila. Mořské děvy mě obletovaly, div, že si neobrousily šupiny. Ale jejich mokré půvaby mě nelákaly. A jak už to bývá u ženského pokolení, když si jich člověk nevšimne, hned ukážou zuby. To mě nevyvedlo z klidu. Viděl jsem už mnohokrát, jak se nevinná rybka proměnila v dravce. Takové zuby však žádné potvůrce ještě nenarostly, aby schrupli barona Prášila. Náhle se mi rozbušilo srdce jako zvon. To znamená, že milovaná bytost je nedaleko. Stoupal jsem za hlasem svého srdce, které mě přivedlo do blízkosti naší lodi a princezny Bianky. Snad nepřicházím pozdě. Dlouho do noci jsem musel vyprávět o svém podmořském dobrodružství. Všichni s napětím poslouchali. Všichni až na tyto dva. Je to nezajímalo. Nešlo mi na rozum, že princeznu mohou bavit ty řečičky o mašinkách a podobných nesmyslech. Umíte číst ve hvězdách? Tak trochu. To jsem zvědav, co tam přečte. Je tam napsáno, že vaše oči jsou hlubší než nebe. Prosím, vynálezce. Není ani původní. Každý mladík říká dívce totéž pod hvězdnou oblohou. Už tisíc let je to stále stejné. Hvězdy přestanou být pro nás tajemstvím. Nebudou jiná tajemství, než tajemství lásky.
jel, neklusal, nýbrž plaval neuvěřitelně rychle po mořském dně a neustále hnal před sebou něco tak kolem 1 000 000 nejrůznějších ryb. Kolem 1 000 000 nejrůznějších. Něco tak kolem. To je lodní deník, barone. Prosím. Přesně řečeno, 1 256 000 ryb. 7. To číslo, pánové, jsem si nevytřepal z rukávu. A jak jsme tak pluli dál a dál, viděl jsem na vlastní oči, že princezna dává přednost tomu povídálkovi z jiného světa. Copak už nepůsobí romantika dobrodružství, romantika bitev, soubojů a kavalírských způsobů? Štěstě na mě přála. Velitelem pevnosti byl můj starý přítel generál Elemele, voják až do morku kostí. Baterie šampaňského vypálily salvu na oslavu našeho setkání. Bohužel ani nepřítel nešetřil salvami, a tak náš hostitel byl nucen vrátit se ke každodenní všední práci. Strategie je obdivuhodná. A to kdybych ještě věděl, kde je nepřítel. Dovolíte, abych vám to zjistil? Nebude-li vás to obtěžovat? Maličkost. Podívejte se. Bravo, bravissimo. Jak pohotové, jak odvážné. Trochu nepohodlné. Zakreslil postavení nepřátel do nejmenších podrobností. Řekl jsem si, že tu už nemám co pohledávat. A poněvadž protivníkovi koule svištěly kolem mne tak rychle a tak hustě, bylo mi hračkou přesednout a vrátit se do naší citadely.
kdysi jako malý chlapec miloval jsem pohádky. A já vím, že vy je máte ráda dodnes. Tady jsem vám jednu nakreslil, podívejte se. To je starý hrad, kde si za světem. Uprostřed hradu je vyschlá studna a nad studnou je velká pozlacená věž. Do té zakleli krásnou princeznu. Princeznu miluje jeden mladý poutník. Chce jí ze starého hradu vysvobodit. Odstraní tedy stráže, vnikne do zbrojnice a nahází všechen střelný prach do studny. Počká, až bude stát měsíc přímo nad hradem, potom vykřesá jiskru, studna se promění v ohnivou střelu a ta poletí přímo na měsíc. To jste opravdu krásně vymyslel. Škoda, že je to jen pohádka. A proč by láska a krása měla být jen v pohádce? A cestovat na měsíc a naházet prach do studní, to by také nemělo zůstat jenom snem. Na další bitvy, na další dobrodružství. Abyste nebyl poražen. Abyste nebyl překonán. Já? Baron Prášil nebude nikdy překonán. Protože jméno Baron Prášil je nepřekonatelné. Je nesmrtelné. Proti tomu se nedá nic dělat. Takový už je úděl mého osudu. A jaký pak osud? V lásce to neplatí. Princezna Bianka a vy? Ta naivní dívenka nemůže zaujmout kavalíra, jako jsem já, který poznal vzácné krajkoví těch nejproslulejších krasavic světa. Krajkoví s královskými monogramy. Královna Margareta z Estramadury. Její sestra Marie Luisa Australská. Ta třetí, no prostě všechny mi nabízeli ruku i lože s výším trůnu. A samozřejmě k tomu příslušný počet dvorních dam. Na něž stačilo jenom kývnout malíčkem a padali mi do náruče. Ale cesty k mému srdci nevedly vždycky takto přímo. Markýza de Rimini například užívala mnohem rafinovanějšího způsobu, jak získat mou náklonost. Byl jsem tenkrát řádně při chuti, protože jsem měl ve dne v noci plné ruce práce. Jedna kráska za druhou podléhaly s pohnutím kouzlu mé mužné výmluvnosti. Tak došlo i na tu nejkrásnější ženu světa, kdy si proslavila jednoho neznámého malíře. Tajně se mi portrétoval také. Nechci si lichotit, ale určitě zdařilej. Ale ze všech nejvášnivěji si vedla... Pardon. Chápete jistě, že diskrétnost kavalíra vybraných mravů mě brání pokračovat v memoárech. Raději jsem vzpomínal na stovky žen, abych nemusel myslet na princeznu Bianku. Na tu jedinou krásku v pevnosti, obklopenou tolika švarnými kavalíry. A tehdy nepřítel opět započal svůj pekelný koncert. Thank you.
Generále, v celé pevnosti není ani zrnko prachu. Ze smrtonosných nástrojů moci staly se přes noc neškodné hračky. A to jsem ještě netušil, že tenhle povedený kousek má na svědomí náš měsíčňánek, který se tvářil, jako by se nechumelilo. Osvědčený turecký tabák. Opět rozhodl můj zákrok. Generálové zmizeli a vojáci nemajíce generálů rozešli se v klidu do svých domovů. Pravda, vítězství sice podivné, ale přece jen vítězství, proto důstojné příslušných oslav. Do radostného souzvuku zazněl bohužel rušivý tón. Generál oznámil princezně, že Toník byl zatčen, poněvadž střelný prach zmizel jeho přičiněním. Čeká ho vojenský soud a pak popravčí četa. Madame, monsieur, please. Pardon, barone, ale vy jste mi ho sem přivedl. Pardon, generále, ale tu bitvu jsme vyhráli. Pardon, barone, jaká pak to byla bitva? Žádná palba? Žádné hekatomby. Tou bitvou jsme vlastně ošidili dějiny. Jeho vinou. Ten muž bude souzen a odsouzen. Je to nebezpečný fantasta. Řekl jste nebezpečný fantasta? To už jsem někde slyšel. Nebezpečný fantasta! To mi něco připomíná. Toníku! Mladý muž je z měsíce, je z jiného světa. Spadl z nebe, tak ho tam zase pošleme. A vlastně, generále, jaké máte důkazy? Vzpomeňte si, na pohádku je úplněk.
Jen co se zastaví měsíc přímo nad pevností, můžeme začít. Zajímavý návod, jak vyhodit pevnost do vzduchu. Zámecká studna je plná střelného prachu. Stačí jediná jiskra a... Baron je výtečný dělostřelec. Určitě nám pomůže. Že ji nevidím. Princezna. Jasná princezno, důstojník pevnostní stráže, jste jeho rámě, odvede vás bezpečně ke generálovi. Podle pevnostního řádu City ať ustoupí povinnosti. Končit, mladíku. Končit. Nerozumíte rozkazu? Se mnou si hrát nebudete? Z toho taškáře zbavím. Chtěl by vás ve všem překonat. Chlubí se, že podpluje nejedno, ale všechna moře. Možná, že přišel ze světa, kde to už není nic neobyčejného. Že letěl rychleji než dělová koule. Proč ne? Asi spěchal. Ten mladík je, říkáte, fantasta. Když fantazie, tak ať už to tedy stojí za to. Thank you.
Můj pozdrav, přátelé! To starý Cyrano vás vítá! Sem! Ke mně! Přišli jste právě včas, kdy okamžik si kabát převléká. Patřila luna dosud jenom nám, básníkům, snílkům, smělým fantastům i dobrodruhům v bílých parukách. Fantastům v redingotech i těm v divných přílbách ze stránek nových románů. A odjakživa ovšem milencům, těm luna vždycky náležela nejvíc. Nyní však širák odhazují v dál, ať letí hvězdám v ústrety, ať naším jménem vítá všechny vás odvážné, kdo jste už na cestě do velké náruče, která se zove vesmír.